a uši, že? Tak hele, zkus teďka takový jeden krásný dlouhý tón, jo? 3, 2, 1. Výborně. Úžasné, šikulka. A teď teda rovnou nějakou melodii, jo? 3, 2, 1. Hezky pískáš, výborně. A dětem ukaž, jak pískáš. Výborně, perfektní. Tak, a teďka potřebuji kluka. Kdo chce? Pojď. Ne, tenhle. Ty, pojď. A ty si sedni, jo? Pojď. Tak. Kluka. Aha, ty budeš hrát na kytaru, jo? Pak budete hrát všichni, nebojte se, jo? Bude to orchestr. Víš, jak se hraje na kytaru? Takhle držíš a takhle brnkáš, ne? Kytaru. Znáš? Tak zkus to. Tak, tuhle ruku. Tuhle natáhneš a tuhle brnkáš, brnkej si takhle na břicho, jako kdybys tam měl ty struny, jo? No, perfektní. Hele, tak až řeknu, tak takhle prostě brnkni, jo? Počkej teď. A 3, 2, 1. Výborně, hraje to, paráda. Tak, a teďka zkus, jak se vybrnkává takhle jenom na ty struny.